Já vás vítám u čtvrtého dílu z F1. Dneska nás čeká velká cena Ruska na okruhu Soči, který vlastně, ten okruh je postavený, jak jsem říkal minule, je postavený mezi dějištěm velký zimní olympijský her v Soči, který jste konali. A takže ta trať je namotaná v tomto areálu. No, je to takový prapodivný, ale v Rusku je všechno možný. Pan Putin to tady zainvestoval a vytvořil tady docela zajímavý, těžký okruh, musím říct, ale docela zajímavý. Je to takový jako divný, ale je to tak. Jak už můžete vidět, já jsem se na kvalifikaci jsem se kvalifikoval na v kvalifikaci jsem se kvalifikoval tak na 11. pozici, jak vidíte na volantu P11. Takže kvalifikace nejhorší zatím v sezóně z těch třech závodů, co jsem jel. Bahrajnu teda jsem to pěkně podělal, to uznávám. Dneska to budu snažit se napravit, i když ta pozice teda není tak dobrá, třeba jako byla pátá nebo šestá pozice, ale dá se s tím ještě leco dělat. Race objective je 11. místo a výš, takže já jsem tady na hranici tohletoho objektivu, takže no, uvidíme. Hlavně dneska bez žádný kolize, hlavně musím si dávat pozor, až budu výjíždět z boxu, abych neudělal nějakou chybu, třeba v podobě nezabrždění do zatáčky, třeba, takže na to si budu muset dávat velký pozor. Jdeme na race strategy. Opět je to jednoduchý počet, jedeme na 13 kol. Startujeme na ultrasoftech, který pojedeme 5 kol a v pátém kole logicky zajedeme do boxu pro supersofty, takže tady tu strategii nechávám. Tankování taky asi v pohodě, nemáme tady žádný varování, že by nám to nemuselo vystačit, takže taky nechávám, všechno nechávám. Teplota trati je 29 stupňů, teplota vzduchu 20 stupňů, ideální podmínky na závodění. Já si myslím, že teda není asi už nic potřeba říkat, a snad jsem všechno řekl důležitýho a můžeme jít na to. Jdeme na to, dámy a pane, jdeme na závod, jdeme na start. A za chvilku zasnou světla. Ještě teda jednou vítejte na velký ceně Ruska, přidávám plyn. A budu se teda snažit ostartovat co nejvíc, když start se mi teda moc nepoved. Bacha na první zatáčku hlavně. Vyměnil jsem všechny komponenty na formuly, který byly potřeba, který už byly hraniční. Takže ojojojojojoj, už tady lítá karbon. To není dobrý. Takže první zatáčka se neobešla bez kontaktu. Tak, výborně, teď mi to docela povedlo, ale mám očesaný pěkně auto. Získal jsem se na to pozici, uvidíme, jestli teda budou nutný boxy. Já teda doufám, že ne. Ale asi mi to všechno odjede. Takže viděli jste sami, že opět se to neobešlo bez kontaktu. Prvně tážce, tam musím říct, že mě Force Indie, některá z Force Indie mi to přesně byl, dost zavřeli. A já už jsem s tím v podstatě nemohl nic dělat. Neměl jsem kam vůbec jít, takže celá složitá situace, no ale pokračujeme na 80. místě, beru teda zatím jenom jeden bod, ale sami víte, že to je začátek závodu. Nejsem z toho teda dvakrát nadšenej, logicky, ale nechtěl se mi dávat flashback. Prostě necháme to tak, jak to prostě je. To je ta přilnavost, není dvakrát dobrá teda. A zkusíme s tím ještě něco udělat. No, já se tady snažím to dotáhnout na brzdy, ale ten přítlak teda není dvakrát jako nejlepší. Tak přitom Max Verstappen z Red Bull Racing týmu. Tak, Hoyer motory, ale všichni víme dobře, že to jsou motory Renault. Já teda sedím, ještě jednou říkám, kdo třeba vidíte, ten děl poprý sedím v Toro Rosso, jak už určitě jste mohli poznat. Zatím 10. příčka, no já jsem se tady trochu dotáhl, ale ten přítlak není dobrý teda. Ale budu muset počkat na boxy. Tam se trochu zdržím, ale pořád lepší, než mít o jednu zastávku víc. Tak. Za to vypadá jak jasná menší mezera, takže bych mohl mít... Jsem byl delší, tady mám těch zatáčka problémy. Mohl bych mít menšího fóra. Ale teď mě asi odjeli, no. Takže... Budu muset brzdit o trochu dřív. Než ostatní, protože to auto mi samozřejmě dojíždí díl.
Tak a další vlastně rival mu je týmový kolega, teď vlastně ne, nebo ještě pořád, jo? Carlos Sainz. Ten mě zajímalo, ten je kde. Bych potřeboval nějaký echo od týmu, kde je Carlos Sainz. A mám taky pocit, že bude asi přede mnou. Teď jsem zabrzdil brzo. Budu to teda muset vydržet ty tři kola. Nějakým způsobem to budu muset přečkat. Já jsem sice vyměnil, tady jste mohli vidět, já vám to za chvilku vysvětlím, proč to tak je. Já jsem vyměnil ty součásti, které byly hraniční a teďka v tomhletom závodě se mi objevily další, že by potřebovali vyměnit, takže ještě v kvalifikaci to bylo dobrý, ale tady vidíte, že já budu muset do dalšího závodu vyměnit další součásti, které jsem ještě neměnil. Takže to jenom takhle pro upřesnění. Měl jsem pouze to, co bylo před tímto závodem hraniční. Teďka vlastně mi dojelo, že tady mi ukazuje, že další součásti potřebuji měnit, takže to jsem ještě vyměnil nebylo. Takže to do dalšího závodu vyměním. Mám teda, všechno se dá použít čtyřikrát, čili ty součásti, to určitě víte, dosledujete formule, že takhle to je. Nevím teda, jestli mi to vystačí do celé sezóny, já teda zkoumám nějakou spolehlivost ve výzkumu, ale víte, jak to je. Tady to třeba ve 2016 vůbec nebylo takové možnosti vlastně zkoumat spolehlivost, nebo aspoň si to nepamatuju. Mám takový pocit, že ne. Ale je jasný, že vlastně 2017 formule nabízí, takhle už. Teď už to vyšlo, už to hrajeme. Nabízí teda větší možnosti tohletoho výzkumu. Zatím nejrozšířenější, který byl. Tak, třetí kolo, teď bude čtvrtý a ještě pak jedno, musím vydržet. Já se tady musím navolit, že to chci opravit, samozřejmě. Aby neřekli, hele, to je dobrý. To dojedeš a potřebuji to opravit. Tam samozřejmě něco ztratím, něco málo. Ale pořád lepší teda, jak jsem říkal, než mít teda dvě zastávky boxek. Ale Max Verstappen už mě odjíždí. Já samozřejmě tady neakceptuju tempo. Za mnou je taky mezera, za mnou je Ocon z Force India. Tady pravděpodobně tady asi skříp. To bylo asi ono, já jsem vůbec neměl kam jít a v podstatě jsem neměl na výběr. Zatáčka je velmi, velmi náročná, tahle ta dlouhá zatáčka v reálu. Tady jestli mají veliký problém s udržením hlavy při Gčku. A předjel, Max Verstappen předjel Romana Grosjeana, já ho pomaličku dojíždím. Tým Haas, motory Ferrari. Opět tady máme Grosjeana jako v Číně, teda to teda nejsem dvakrát nadšenej, ale co se dá dělat? Romain je prostě zabiják a ten vám nedá nic zadarmo. Když musím říct, že byl teda splašenější, když třeba jezdil za Renault. Tak tady byl rozdíl 1 sekundy, já jsem teda měl možnost využít systém DRS. Ale samozřejmě jsem hodně daleko, takže nedojde předjetí žádným. Ale nějaká šance tady byla, takže jsem to klasicky využil. Tak a my zajedeme do 5. kola a potom jsme teda měli... Tady jsem byl dlouhý, zajet do boxu. Tam by se nám teda mělo opravit přední křídlo. Měl by to jít pohodě. Já teda musím brzdit, jak jsem říkal, o něco dřív, ale i tak dojíždím Roména. Tak kdyby to chtělo se za tý z 1 sekundy zase vejít, to asi budu. Mám tam, je tam půl sekundy teďka, co bylo. A je tomu tak, použijeme DRS právě teď. Ale jsme opět daleko. Je možná šance se tak trochu přiblížit. A teď jsem ho trošku ťuknu, ale je to úplně v pohodě, nic se nestalo. Bylo to lehký šťouchnutí, takže... Úplně v pohodě, ale neříkám, že mi nezatrnulo, to mi samozřejmě zatrnulo. Ne, že ne, ale tady těch rychlých zatáčkách mám problém, tady to mám problém udržet. Za mnou Ocon má teda mezeru na mě, na nějakou ztrátu tam, právě, takže můžu být v klidu. Samozřejmě větší chyby si nějaký dovolit nemůžu, protože on to samozřejmě stáhne velice, velice rychle. Musím říct, že i mě F1 chyběla ten týden, ale
Nedostal jsem se k tomu, to se omlouvám. O víkendu by měl samozřejmě vyjít MotoGP a... Ano, už jenom jeden díl RaceRoomu, nikoli v tři jako minulý víkend, kdy jsem se úplně rozjel a hrál jsem celý víkend RaceRoom, takže jsem si to natočil tři díly. Nebojte se, už vás RaceRoomem tolik otravovat nebudu, bude pouze jenom jeden díl. Pravděpodobně neděli. A teď jsme slyšeli zprávu od mýho mechanika Pit in this lap, takže pit stop v tomto kole. I ty pneumatiky mají teda dost, musím říct, takže... Jsem rád, že tam jdu. Tak máme tady modrou čáru, samozřejmě, která nás naviguje na pit stop. Tak, jdeme na věc, teď to bude na autopilotovi, já si trochu odpočinu. A uvidíme teda, kolik tady ztratíme. Já jsem teda dal, že křídlo opravit, ano, mám tam ano. Teď by to stále nešlo změnit, ale dal jsem ho, takže teď by mě měli křídlo vyměnit a přítlak by měl být daleko lepší. Má už připravený, vidíte, mechanik, už ho má připravený. Tak, dej mi ho a jedem. Trošku ztratím, no, samozřejmě logicky, že ztratím. Tak, ale před kým jsem se objevil? Před Hilkenbergem, takže jsem možná propad dvě příčky. Tak a jedem do plnej, teď za to vezmu. Připomínám, že jdeme na Supersoftek, přezuli jsme z Ultrasoftu. Máme před sebou ještě 8 kol. Tak, teď je to na mě výborně, zvládcem výjezd z boxu na jedničku. Teďka to začneme pořádně šlapat a pokusím se to stáhnout. Samozřejmě chyba se vyskytla, nedá se nic dělat. Jsou to závody prostě a motosport je sport nevypočítatelný. Renault bychom měli předjet papírově. Jsem si to hodně zkrátil teda, teď to nebylo moc čistý. A jen ten výjezd. Co to klid. Pneumatiky jsou ještě samozřejmě. Já jsem si to teďka stop, to se omlouvám. Chtěl jsem něco jiného. Já jsem si to splet. Tak tady to jsem chtěl. Pneumatiky jsou samozřejmě ještě trošku studenější, takže budeme muset počkat takto jedno kolo, než se zahřejou. A tady, na mě tady teďka trefala ty Apexy, mám možnost DRS právě teď. Je tam, totiž to vy se možná divíte, proč tam furt mačkám tu pauzu, já tady mám tlačítko vedle toho. Vedle stavu vlastně té formule, takže to si do příště budu muset dodělat, protože... A jsem na něm, to si do příště budu muset dodělat. Tak výborně, předjetí, pojď. Udržel jsem to, výborně jsem za Hilkenbergem, nebo před, byl jsem za, teď jsem před. Jsem byl dlouhej. Přeba je Grosjean, takže jsem se asi propadl o jedno místo. Někdo je v boxech, takže kdybychom se měl posunul zase výš. 13. místo. Takže jsem se propadl o dvě. Pokud to si dobře pamatuju. Přeba je Grosjean. Tak, ale tam je asi Okon, tam je Okon, 11. místo. Pravděpodobně. Tam je to hodně namačkaný, vidíte na minimapě, že tam je těch formulí docela dost, takže tam pravděpodobná vysoká šance, že bychom mohli dojet na bodech, ale uvidím, jak to stáhnu, no. To samozřejmě to křídlo nás zbrzdilo, no, to nás drželo. Hodně. Tak já se snažím o čistější jízdu. Grosjeanovi jsem trochu cuknul, nebo Hilkenbergovi, omlouvám se. Jsme v 7. kole konkrétně, mám ještě před sebou dost času. Tady jsem rychlejší, tady jsem přede vlastně Hilkenberga. Tady ta technická pasáž mi jde. Ta sedí, Toro Rosso. Ale ty dlouhý táhlý rovinky, to není nic dobrýho teda. Třeba jako tuto. Tak, výborně, teď možná DRS. No, bylo tam 935 v síli. To asi nevíde, to je málo. O, vyjde, super.
Ještě to se hodí. Já jsem teda hodně Hülkenbergovi teďka cuknul ty technické pasáži. Tak, pneumatiky už jsou ve varu, takzvaně už lepí, jak mají. A teď se mi dotáhl teda dost. Tak Ocon 11. Takže Ocon nás všechny předěl. Lewis Hamilton out of the race. Lewis Hamilton je out ze závodu. Velká, velká zpráva přišla. Tak já už jsem na Grožánovi. No overtaking, nejsou žlutý vlajky, takže jsem si ani nevšiml. Ještě dobře se mi nepodařilo Grožána předjet, protože po žlutýma vlajkama se samozřejmě předjíždět nesmí. Tak jeď, hele, teď mám DRS, teď, ale teď mi tam cuknul trochu. Jeď, teď mi cuknul, teď jsem ten výjezd neměl dobrý. To se mi vůbec nepodařilo, ten výjezd. Teď přijde moje pasáž, teď bych to tady mohl dát. Aspoň toho Grožána, hele. Když mi to tam strká. Ajojo, kontakt, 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 pane bože, Grožáne, jsi normální? Já jsem ti tam místo nechal. Takže vidíte, zase splašilej Grožán. Nesklamal teda, ale mě roztočil, já jsem mu tam místo nechal, takže já myslím, že to moje chyba vůbec nebyla. Ztratili jsme vlastně na Okona, zase do mě strčil. Nesmím ho pustit na brzdy, nesmím ho pustit na brzdy. I teďka jsem štrejch mantinely, ale udržel jsem to. Bylo to jen tak, tak Grožán mi tady zase zatápí jako v Číně. Nemůžu se ho zbavit, kluka jednoho. Tlačí na mě, já potřebuji přes to oko, aspoň abych byl devátý, abych měl dva body. Ten jeden bod je nic. Samozřejmě bojím se strašně moc, aby se nestala nějaká chyba, protože by to byla veliká škoda. To tam je ještě před tím Okonem. Grožan je teda, ten se mě drží jak klíště. Já se stížním Okona mám možnost DRS použít, takže to je super. Takže teďka bych nemusel být v nevýhodě oproti Grožánovi. Teď přesně přijde ta moje technická pasáž, kde mi to teda jde, kdybych mohl stáhnout trochu Okona. To se tak stalo. Tady musím udržet ten náskok nějaké, ale je daleko, to si netroufnu. To si nelajznu. O, zase jsem to tady ulomil, pane bože, já jsem blázen. Zase jsem to urval. Ne, to snad ne, není pravda. A další kontakt, pane bože. Se z toho zblázním, já se z toho zblázním, jsem teda před ním, ale to není dobrý, to není dobrý. Tam jsem ty brzdy teda nedal a to je teda pruser. Tam byl vohodně pomalejší než já. Tam byl teda hodně pomalej než já. No přemýšlím teda, jestli to dojedu nebo ne. Bude to hodně těžký. To snad není pravda, to bych se úplně zastřelil teďka za to. To samý Bahrajnu. To samý tady. Prostě lámu to, jak se dá. A to není teda dobrá zpráva. Ty rychlé zatáčky, to je v čoudu prostě, to je v čoudu a dámy a pane, teďka musím, že jsem sám na sebe hodně naštvaný teda. Hodně jsem na sebe naštvaný, protože jsem to měl dobře rozjetý a tam jsem udělal dvě zbytečný, ale úplně zbytečný chyby. Samozřejmě. To je no overtaking. To je žlutý vlajky, když teďka se zelená. Samozřejmě teďka mě budou předjíždět, co se dá, teda budu dělat všechno pro to, aby jsem to oddál, vidíte, že tady si troufám i nějaký předjetí bez v podstatě křídla. Já teda to křídlo mám, ale chybí mi ty součásti na něm, co jsou.
Takže jako, není to zase tak jako hrozný, ale chybí mi ty přítlaky, co jsou na tom křídle, prostě tam jsem to očesal. A mám takový pocit, že to nevydržím prostě. Teď jsem fakt naštvaný, protože to jsou hloupé chyby, opět využívá okon DRS. Mně se do těch boxů nechce, no logicky se mi nechce. Do boxu, to je jasný, úplně. Já jsem hodně pomalý, mám velký problémy teda. Já mám velký problémy v té táhle táčce, ale zatím se jako jakž tak zdržím, ale musím vám říct, že to teda není... Nic jednoduchý, víte, opět jsem vyjel z trati. Špuntuju to teda pěkně, to pole. No, tak to bude teda zajímavý, ten zbytek závodu. Já už to teda pokusím se dojet, jo, ale... To bude asi menší zlo, ale jako... To se nemělo stát, já jsem teda chtěl po tom Bahrajnu trošku víc zabrat. Kvalifikace se mi vůbec nepovedla. A ještě v tom závodě v podstatě... jsem udělal, co jsem udělal, no. Další kontakt! Ajajaj, jdu ztratit. O, teďka jsme tady odgrožen, že vidíte to. A je to v čoudu, je to v čoudu. Budu muset do boxu. Opět budu muset do boxu. Jde mi vymění křídlo. Budu tam muset zajet. Já omlouvám se, ale budu muset tam zajet, protože to se jinak nedá. Tam jsem teda chtěl nějakým způsobem uhájit pozici. Ale nepodařilo se. A jedu si zase opět pro nový křídlo, jak po startu, tak teď. Ztrácím jednu pozici za druhou. To snad není pravda. A to teprve počkejte na Monaco, co se bude dít, protože... to bude něco. Opět jsem zase se Stoffelem van Dornem v jedné lajně a... Bude to opět bez bodů, já jsem to musel jsem to prostě opravit, protože to se nedalo. Tam jsem se snažil tu pozici uhájit, možná trochu zbytečně, to uznávám. Ale teď jsem to ještě projel, tyjo. Opět špatný závod. Z mojí strany a další nula. Mám málo času, kdyby měl víc kol, samozřejmě, kdyby se mi to hodilo. Tak, bych to ještě možná jakž takž, no, dojel. To možná ani ne, ale... Možná bych se přiblížil aspoň tomu van Dornovi. Ale takhle se to nedá, no. To se teda budu muset do příštího závodu pořádně zamyslet. Přistoupit tomu jinak, než do posavať. Je to teda drama, aspoň se teda něco děje, to je pravda, ale až takovým jakoby výsledku. Po startu mě přišlo, že jsem až tak za to nemohl, to musím říct, že teda tam jsem byl zavřený. To se s tím nedalo nic dělat. Mohl jsem teda ubrat, ale já jsem měl pocit, že tam vejdu. Okon teda tam asi taky chtěl jít, do té samé stopy, co já, takže... Bohužel, a tady to byla moje chyba prostě. Tam jsem se před Okona chtěl prostě protlačit za každou cenu. A samotného mě teda překvapilo i jak byl teda pomalej, to jako rozhodně. Tak já už to teda dokutálím. Ve 118. příčka. A opět další nedojetý závod, nebo nedojetý, nebodovaný, tak. Dojeli jsme zatím všechny, ale bodovali jsme... jenom v jednom. Nebo ve dvou, teďka na pamatu. V Číně určitě. U Bahrajnu nikoliv, v Austrálii nikoliv. Takže jenom jednou. To je teda ostuda, ze 4 závodu jednou, já teda dojíždím van Dorna, ale... To jako už asi není ani... potřeba nějakým způsobem komentovat teda, protože... jak víme všichni, tak Honda není samozřejmě dobrý stroj. McLaren... Bude jezdit od příští sezony motory Renault, takže
McLaren se rozloučí s Hondou a převezme Hondu Toro Rosso, ve kterém teďka sedím. Vítěz závody Valtteri Bottas, co tamhle vidím nahoře. Tak, teď jsem teda, teď mi Stoffel tak trochu uhnul, jsem měl pocit. Tam tak jako vypochodoval ven. Takže dámy panové, tady máte další nebodovaný závod. Teda F1 teda není moc dobrým. Obrázku teda. No. Jo, 17. No jo, disappointing. No jo, no, tak co se dá dělat, no prostě. Takhle to hele dopadlo a já s tím nic neudělám. No, máme tady samozřejmě vítězný tým. Mercedes, kde vyhrál Valtteri Bottas. Lewis Hamilton, tak jsme viděli, odstoupil z závodu. Koukám tam, že tam bylo jedno Ferrari. To byl asi Vettel, protože Kimi Raikkonen skončil poslední, tam nevím, co se stalo. A třetí byl, nebo druhý byl Daniel Ricciardo. Max Verstappen, čtvrtý místo. Ten byl teda před náma. Jeden čas. Na desátý pozici nebo na kolikátý, vidíte, kam to dotáh. No, jak to vypadá celkově? Kolikátý jsem? 11. jsem se propomněl, teda 6 bodů z Číny. No. Co se dá dělat, no? Spíš teda zajímá, jaká bude trať příště, protože mám pocit, že Monaco je sedmý. Máme čtvrtý závod, takže no to Monaco to bude asi něco v podobném gardu jako tohleto, tam přijdu o přední kolo, možná taky, ale o přední křídlo hnedka první zatáčce. To je úplně jasný, že Monaco teda není vůbec moje oblíbená trať. Takže teďka nám to tady, teda Carlos Sainz pěkně natřel v Rivality Update. Tak já opět ztrácím reputaci u dalších týmů. A na další sezonu to tady nevypadá dobře, no. Takže bychom teda si mohli polepšit. Pokud se teda nezlepším, no, samozřejmě je to tak. Tak my tady máme opět nějaký challenge, což asi nechceme. Tak a co nás čeká jako další závod, next weekend. Přesouváme se do další destinace. Tohle to necháme to koňovi, ten má větší hlavu, jak si říká, a podíváme se, co bude, a to je Barcelona. No já si myslím, že Barcelona je takový okruh úplně v pohodě pro mě, aspoň. Co jsem rád teda, že přišla Barcelona. Tady by to mohlo být v pohodě, i když jako, no, to říkám po každý a i viděli jste i tady, že se mi to teda dvakrát teda nepovedlo. I když měl jsem teda našlápnuto dobře, ale tam jsem udělal tu velikou chybu u Okona, že tam jsem si v podstatě odrbal to přední přitlační křídlo a tam jsem přišel o všechny šance, protože jsem musel ještě jedno do boxu. No, prostě nedá se nic dělat. Říkám, necháme to být a budeme se těšit na Barcelonu. Já tady budu muset ještě vlastně opravit auto, budu tam muset vyměnit nějaký zase součásti za nový. Takže na to nesmím zapomenout do příště. No já doufám teda, že i tak se vám tenhle ten díl zase trošku crashu bylo, ale i tak, že se vám líbil. Takže můžeme se těšit příště na Barcelonu. Já vám děkuji za pozornost, že jste i tuhle tu hrůzu, která se dělá v konci závodu, dokoukáš do konce. Děkuji vám strašně za vaši přízeň. Už je vás na kanále 90 odběratelů, což je úplně super, něco přes 90, 92 snad i. Což je úplně bomba na to, co tady předvádím. Že díky vám strašně moc za podporu, kterou máte na tomhle tom kanále, kterou dáváte. Skrz lajky, zhlédnutí a odběratele. Což je strašně super. Takže ještě jedno velký dík mě, teda jako profi jezdcovi. Takže mějte se krásně a naslyšenou v Barceloně. Ahoj.